Krásný zákoutku. To je dobrý, když si narazíš nějakou kolumbíku u nás, třeba nějakou krásnou studentku, která prostě hodí se do pucu a to, a ona tě pozve k ním dom a ty přijdeš tady do takové vyrabované chýše, tyjo, jak tačí hnízdo poslepovaný tady z nějakých vyhozených zbytků materiálů. To je monstera. Podívej se na ten, kořen. No, to je kořen, jo. To je kořen, jo. To je super. Já se do toho musím... Tak jo. Troubí to, víš, na to.